Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska mám pro vás připravených 11 nejčastějších chyb, kvůli kterým nehubneme. Jsou to věci, kvůli kterým buď vůbec nemůžeme zhubnout, nebo zhubneme jenom do určitého bodu, anebo jsou to věci, kvůli kterým sice zhubneme, ale potom máme jojo efekt a zase tu váhu nabereme zpátky. Takže nebudeme nic čekat a jdeme na to. První nejčastější chyba. Chceme výsledky hned. Známe asi všichni spoustu lidí, kteří jsou týden v dietě a čekají, že za ten týden strašně moc zhubnou, že budou vypadat líp. A když se tak nestane, protože se tak nemůže stát ani, tak jsou nešťastní, nespokojení a třeba se na tu dietu úplně vykašlou. Když chcete zhubnout, chcete mít trvalý výsledky, tak musíte vydržet. Nic není hned, prostě musíte chvíli počkat, vydržet, dělat ty věci správně a po určitý době začnete hubnout, začnete vidět rozdíly. Prostě to nejde uchvátat. Neexistuje nic, že byste si vzali nějakou pilulku a po ní se probudili zítra zázračně hubený. Nefungují ani ty speciální hubnoucí pásy, které vám ukazují v teleshoppingu. Když chcete zhubnout, musíte držet správný jídelníček, kvalitně sportovat a odpočívat, regenerovat, vydržet a potom uvidíte výsledky. Nedá se to uchvátat. Další častá chyba v dietě. Nemáte přehled o kalorickém příjmu. To znamená, jíte buď moc málo kalorií, nebo moc hodně kalorií. Nejčastěji se takhle stává, když si najdete nějakou univerzální dietu v časopise, podle který se snažíte jíst. Každý člověk jsme jiný, jsme individuální a neexistuje, že když si přečteme v časopise nějakou dietu, kde je napsáno, když budete jíst tohle, tak zhubnete, že vám to zrovna bude fungovat, protože každý jsme jiný. A 90-kilová, 40-letá paní, která jenom sedí, bude mít úplně jiný jídelníček než 22-letá holka, která každý den na 2 hodiny sportuje a má třeba 45 kilo. Jo, je to prostě hrozně individuální, každý budeme mít jiný jídelníček, to znamená, měli bychom mít přehled o tom, jestli máme správný kalorický příjem, který je pro nás podstatný, a ne se řídit univerzálníma radama, univerzálníma dietama, které najdeme v časopisech na internetu, protože každý člověk potřebuje trošku něco jiného, aby mu to fungovalo. Další častá chyba, která souvisí s tím bodem, co jsem říkal teďkom. Jíme moc málo. Hodně lidí si myslí, že když začne jíst hrozně málo, že to bude výhodný a že tím pádem rychleji zhubnou. Není to tak, když jíme moc málo, dojde k tomu, že naše tělo, protože mu dáváme moc málo energie, se začne přepínat do takového úsporného módu a říká si, sakra, dostávám strašně málo energie, musím si tu energii šetřit, stlumí produkci hormonů, stlumí prostě váš výkon, budete se cítit hůř, budete unavenější, nebudete tak výkonný, tak bystrý a bude to vést k tomu, že vaše tělo si naopak bude spíš snažit tu energii ukládat, takže to, co mu dáte, i když to bude maličko jídla, tak tělo si ho bude chtít skovat, bude si ho prostě chtít uložit na horší časy, kdybyste náhodou mu chtěli dát, nedej bože, ještě méně jídla. Takže dost častá chyba je, že jíme moc málo. Už jsem o tom vytočil video, že je špatně jíst pod bazální metabolismus, hodím vám odkaz do popisku, můžete se tam na to podívat, tam je to víc rozebraný, ale je to taky strašně častá chyba. Jíst mín neznamená, že budete hubnout rychleji, že to bude lepší. Naopak, je to spíš vždycky horší. Další častá chyba, která bude znít asi trošku paradoxně, ale je jíte zdravě. Spousta lidí si myslí, že když budou jíst zdravě, že budou hubnout. Ale je rozdíl mezi tím jíst zdravě a jíst dietně. Když jíte zdravě, znamená to, že jíte určitý zdravý potraviny, které jsou pro vaše tělo prospěšné, jsou zdraví. Když jíte dietně, znamená to, že jíte taky ty zdravé potraviny ideálně, ale ve správném množství. Máte správný poměr živin, máte správný poměr, správný množství kalorií, správný množství vitaminů, minerálů. Tohle je dietní. Zdraví a dietní je rozdílný. Zdraví věci jsou věci, které jsou jasně zdraví, nějakým způsobem nám pomáhají, ale to neznamená, že jsou dietní. Když budeme jíst nesprávné množství zdravých věcí, nebudeme hubnout. Je důležité si uvědomit, že zdravý a dietní je rozdíl. A my, když chceme zhubnout, musíme jíst dietně, musíme mít správné množství živin, aby jsme mohli hubnout. Takže to je taky hodně častá chyba, že si myslíme, že zdravý znamená, že budeme hubnout. A tak to bohužel není. Další častou chybou, kterou děláme v dietě, je, že se soustředíme pouze na kalorický příjem. To znamená, že víme, že když chceme zhubnout, že musíme sníst určitý množství kalorií, ale už se nedíváme na to, jestli ty kalorie, které přijímáme, jsou z kvalitních potravin, jestli to jsou zdravé věci, jestli máme správný poměr bílkovin, sacharidů, tuku, jestli máme dostatek vlákniny, vody, vitaminů, minerálů. Tyhle všechny věci jsou strašně důležité. A hodně lidí dělá chybu v tom, že oni si sice nějakým způsobem dokážou určit, že potřebují jíst tolik a tolik kalorií, aby zhubli, ale už neřeší to, jestli ty věci, které přijímají, jsou pro ně vhodné, jestli ty kalorie pocházejí z dobrých věcí a jestli tam mají třeba správné množství
právě těch živin, bílkovin, sacharidů a tuku. Hodně to dělají chyby, hodně takovýhle chyby dělají holky, které právě si myslí, že jí zdravě a jí třeba i správně kaloricky, ale hodně často jim chybí bílkoviny. Všimněte si toho, spousta holek snídá ovesní kaše, všechno výborný, ale nikdy v tom nejsou žádný bílkoviny. Je to třeba prostě ovesní vločky s nějakým zdravým mlíkem, ale chybí tomu dost často bílkoviny a to je taky špatně a může to být důvod, proč se nám nebude dařit zhubnout, protože prostě k tomu, aby jsme hubli, musíme mít vyvážený ten jídelníček, musíme tam mít i bílkoviny a z tohleto spousta lidí nemá a soustředí se jenom na ten kalorický příjem a díky tomu jejich dieta mnohdy nefunguje. Další věc, kterou děláme v dietě špatně, je, že například málo sportujeme, prostě máme málo pohybu. Snažíme se jít správně, ale jsme třeba trošku líní, aby jsme dali víc energie do pohybu, aby jsme šli si zacvičit, aby jsme šli udělat nějaký sprinty, hity. Dost často to bývá tak, že když se někdo zhubnul, myslí si, že to nejlepší udělá, když půjde na 2 hodiny denně na kardio, na pás se procházet. Ale o tom jsem už taky točil video, taky přiložím odkaz dole do popisku. Když budete dělat furt jenom klasický kardio, že budete při nízké intenzitě chodit, ťapkat na páse, tak to prostě bude špatně. Taky vám to tlumí hladiny hormonů a spálíte tam mnohem méně energie, než když si jdete třeba zacvičit s činkama, nebo když uděláte nějaký hit kardio, to znamená kardio s vysokýma intervalama, když budete třeba minutu sprintovat, minutu odpočívat, minutu sprintovat, tak když budete tohle dělat 20 minut, spálíte mnohem víc kalorií, než když budete hodinu šlapat na páse, jenom se procházet. A vy holky vůbec se nebojte cvičení s činkama. To, když budete cvičit s činkama, neznamená, že budete vypadat jako mužatky, že budete mít obrovský ramena, že budete škaredý, že budete vypadat zkrátka jako chlapi, tak to není. Když jsou holky, které vypadají jako chlapi, tak většinou to jsou holky, které berou steroidy, které si píchají všechny různé hormony a kvůli tomu vypadají jako kluci, kvůli tomu mají i hlas jako kluci, ale to je jejich cíl, oni tak chtějí vypadat. A vy, když půjdete do fitka a budete cvičit normálně, klidně zvedat i těžší váhy, tak nebudete vypadat jako mužatky, prostě budete vypadat dobře, budete mít hezký vytvarované tělo a budete spalovat dostatek kalorií víc, než když budete na 2 hodiny jenom se někam procházet na páse. Další věcí, která je špatně, je nedostatečný pitný režim. Dost často se nám stává, že se soustředíme na to, aby jsme měli správný jídelníček, aby jsme se dostatečně hýbali, dobře cvičili, ale už zapomínáme na to, že potřebujeme taky hodně pít, protože naše tělo potřebuje, aby v něm furt cirkulovala voda a to, když se napijeme, když budeme pít, tak nám to pomáhá nakopnout metabolismus, rozběhnout ho a je strašně důležité, aby jsme měli dostatečný pitný režim, aby naše tělo fungovalo v těch vyšších obrátkách, metabolismus je naplno, aby to všechno šlapalo tak, jak má. Takže nezapomínat na pitný režim je stejně důležité jako správný jídelníček, jako správný trénink. Další bod, kde často chybujeme, je, že málo spíme a máme moc stresu. I psychický stav člověka souvisí s tím, jak bude vypadat. I to se odrazí na tom, jak vypadáme. Takže když jsme moc z ničeho nervózní, když se stresujeme, tak se nám vyplavuje hormon kortizol, de facto nám se svaly v podstatě rozkládají, vypadáme špatně, jsme strhaný a má to negativní vliv na naši postavu a může nám to bránit v hubnutí, v tom se někam posouvat. Stejně tak málo spánku. Taky jsem o tom točil video, takže taky přikládám odkaz dole v popisku tady u videa. Spánek je strašně důležitý, protože během spánku se nám vyplavují hormony, spalují se nám kalorie a aby jsme mohli správně fungovat, aby jsme mohli dobře hubnout, tak je důležitý, aby jsme spali aspoň 7 hodin, klidně 8, 9 hodin, aby jsme měli kvalitní spánek, aby jsme mohli dobře regenerovat, aby jsme k tomu mohli mít dobrý výkon, mohli jsme dobře trénovat a mohli nám ty svaly pěkně růst a díky tomu jsme mohli spalovat tuky. Takže nepodceňovat spánek a snažit se vyvarovat zbytečnému stresu, protože tyhle ty dvě věci, když máme moc stresu, když málo spíme, tak je to špatně a negativně se to projevuje na našem těle. Dalším důvodem, proč se nám často nedaří zhubnout, je, že se naše tělo adaptuje. Dost možná jste to někdo zažil, že jste měli dietu, chvíli se vám dařilo všechno tak, jak má, prostě jste hubli, všechno šlapalo, ale po určitý době se ta dieta zastavila. Tohle se děje nejčastěji proto, že naše lidské tělo se snaží vždycky za každých okolností adaptovat. To znamená, když jsme zvyklí jíst 3000 kalorií, jedeme do diety, takže se chceme dostat do kalorického deficitu, takže dáme tělu méně kalorií, jíme třeba 2500 kalorií, tak naše tělo chvíli funguje suprově, protože aby ten deficit vyrovnal, tak si bere si energii z našich tukových zásob, všechno to funguje suprově, naše tělo spaluje tu energii, jenže po určitý době dojdeme do bodu, kdy naše tělo se přizpůsobí najednou na ten nižší příjem. A jsou dvě možnosti. Buď můžeme přidat v tréninku, přidáme, budeme prostě víc makat, anebo když už nejde přidat v tréninku, když už makáme na max, tak ubereme jídlo.
Problém je, že když tohle to budeme dělat furt, že když vždycky budeme chvíli hubnout, pak se to najednou zastaví, tak ubereme jídlo, zase budeme chvíli hubnout, zase to zastaví, zase ubereme jídlo, tak brzy dojdeme do toho bodu, kdy už zase budeme jíst strašně málo jídla, budeme se třeba stravovat pod náš bazální metabolismus a už se zase dostaneme do toho stavu, že se to naše tělo zamkne a už dál nebude chtít spalovat žádný tuky. Aby se tohle nestalo, tak to, co dělám vždycky já, je, že když jsem v dietě, tak já třeba v dietě dietu začínám na 3500 kaloriích, já mám hodně jídla. A takhle chvíli hubnu a když se to hubnutí zastaví, tak uberu třeba na 3200 kalorií, zase hubnu, pak se to zase zastaví, ale než abych zase ubíral ještě níž, tak naopak přidám zase na těch 3500 kalorií. To znamená, že moje tělo se zase znovu rozběhne a nebudu se dostávat do toho stavu, že bych furt snižoval kalorie. Nemusíte se bát, když budete mít ten příjem nižší a pak ho zase trošku zvýšíte, ale furt tak, abyste byli de facto v tom deficitu, tak se nestane to, že byste najednou zase znovu začali nabírat hmotu, že byste začali tlousnout. Naopak většinou se spíš ten metabolismus nakopne, to zhubnutí se ještě zrychlí paradoxně, i když budete jíst trošku víc. A i kdyby ne, tak prostě vydržíte třeba týden 14 dní na trošku vyšším příjmu, zase se prostě ten metabolismus rozběhne, nakopne a pak zase můžete snížit na tu hodnotu třeba 3200 kalorií, jako to mám já. A díky tomu nedojde k tomu, že byste furt snižovali kalorie, snižovali, až byste se dostali na hodnotu bazálního metabolismu, až byste se dostali do stavu, kdy už vaše tělo prostě nebude chtít dělat nic. Tak tímhle s tím, když si budete hrát mezi dvouma kalorickýma hodnotama, tak díky tomu zabráníte tomu, aby se vám metabolismus zpomaloval, aby to všechno fungovalo špatně. Takže to je taková moje rada, můj tip, který dělám jak u sebe, tak i u svých klientů. A je to ověření, opravdu to funguje úplně na každém. Další častou chybou při hubnutí je, že se soustředíme pouze na úbytek kilogramů, na to, co nám ukazuje váha. To je chyba, protože váha by měla být něco, na co se díváme až jako na to poslední. Protože když hubneme, když spalujeme tuky, tak to nutně neznamená, že se musí odrazit na jako masivní úbytek na váze, protože tím, že cvičíme, že se třeba začneme hýbat, tak začneme budovat nějaký určitý podíl svalových hmoty a ta zase může jít nahoru oproti tomu, že nám ubývají tuky. To znamená, že my můžeme ve skutečnosti hubnout, ale nemusí se to projevit úplně na naší váze. Proto je dobrý si měřit kromě váhy i obvody našeho těla, obvody třeba rukou, nohou, pasu, prsou, a nebo si pořídit ještě kaliper přímo na měření tuku, kterým si takhle chytneme tukovou tkáň a změříme si přesně, jestli nám po určitý době ubejvá nebo zůstává stát nebo přibývá. A na váhu bychom se měli koukat až v té poslední řadě. Ta není vůbec důležitá, takže určitě se nesoustřeďte jenom na úbytek kilogramů. A poslední bod, kvůli kterému se nám nedaří zhubnout, je, že děláme chyby anebo podvádíme. Děláním chyb myslím to, že třeba nevědomky pijeme ochucené vody. Ochucené vody, i když to může být jahodová dobrá voda, jsou plný cukru. I když to vypadá čistě, čiře, tak je to plný cukru, plný sacharidů a přijímáme tím zbytečný kalorie navíc, který bychom normálně přijímat neměli. Takovýhle chyb můžeme dělat mraky, o kterých třeba nevíme. Můžeme třeba něco špatně počítat. Je toho spoustu, co můžeme dělat špatně, ani o tom nemusíme vidět. A jsou to dost často ty důvody, kterým se nám hubnout nedaří, že prostě děláme nějakou zbytečnou chybu, na kterou když potom přijdeme, tak zjistíme, ty bláho, to byla taková blbost, mi to vůbec nedošlo. Ale dost často to jsou takové kraviny, které ale mají zásadní vliv na to, že se nám třeba nedaří zhubnout. Potom to jsou věci, že se snažíme všechno mít rychle, snažíme se najít nějaký zkratky, takže šaháme po sacharidových vlnách, saháme po nějakých zázračných dietách, které jsme si někde přečetli, po nějakých zázračných přípravcích. Ani jednu z těch věcí vám nedoporučuju, ani sacharidový vlny, pokud nejste závodníci v přípravě před závodama, nejezděte sacharidový vlny, prosím, protože je to dieta, po který budete mít obrovský jojo efekt, to znamená, že super na jeden den uděláte skvělou formu, ale jakmile se začne stravovat zase trošku víc normálně, jakmile z těch vln vyjedete, tak zase začnete nabírat zpátky tu váhu, na který jste byli. Vlny rozhazují náš metabolismus a jsou špatný, je to nezdravá dieta, neměli byste to jezdit, pokud nejste závodníci před nějakou soutěží, určitě se toho vyvarujte. Stejně tak jakýmkoliv jiným dietám, které jsou už od pohledu divný, který vám slibují, že za měsíc budete mít 10 kg dole, nechtějte to, abyste měli váhu dole co nejrychleji, protože čím rychleji to půjde dolů, tím rychleji to pak půjde nahoru. Snažte se to spíš dělat dobře, kvalitně tak, abyste si tu nižší váhu potom mohli udržet, aby to potom všechno fungovalo dlouhodobě. To je správná cesta a ne hledat různý zkratky a tak.
Tak jo, to by bylo 10 nejčastějších chyb, kvůli kterým nehubneme. Samozřejmě mohl jsem nějakou chybu vypustit, protože jsem si to připravoval všechno sám, jsem to podle toho, co mě napadalo. Takže kdybyste věděli ještě nějaký další chyby, které se dopouštím v dietě, tak mi určitě napište do komentářů, rád si to přečtu, budu rád, když mi doplníte. Jinak určitě, pokud se vám toto video líbilo, tak mi nezapomeňte dát like, je to pro mě důležité, abych věděl, že mám zase něco dalšího tvořit. Nezapomeňte mi dát odběr, já se na vás budu těšit další videa. Ať to roste a nedělejte tyhle chyby v dietě. Mějte se hezky, čau.